Je pravdou, že pan prezident tyto věci omezil, za prvé, za druhé... Omezil pití? Já bych to nazval omezil pití. No počkejte, bavíme se o alkoholu. Ano, ano, ale to je taková... On sám říkal, že vypije 6 skleniček vína a 3 panáky, vy říkáte, že to omezil, takže omezil pití. Ten termín používáte vy, já si myslím, že v souvislosti s panem prezidentem používal termín omezil. Chtěl bejt zvolanej prezidentem země. Nebyl bych nikdy zhulenej a choval bych se jemně. Byl bych sem vždycky střízlivej a nebek blbý keci. A jestli si mě zvolíte, stanou se velký věci. Nebudu pít, nebudu lhát, budu jen číst a hodně psát. Budu mít rád babky, dětky, kluky, holky, strejce, tetky. Nebudu krát, nebudu zlej, budu čestnej a spravedlivej. Všem všechno dám, co budou chtít, budete mít se tisíckrát líp. Je prezident alkohol? To je zajímavá otázka a na to mám odpovědět ano nebo ne, nebo chcete vidět co přesně? Nebyl bych nikdy zhulenej a choval bych se jemně, moc jemně, moc jemně. Byl bych sem vždycky střízlivej a nebek blbý keci. A jestli si mě zvolíte, stanou se velký věci. Velký věci, jo! Vás ujišťuji, že pan prezident absolvuje denně velmi náročný program a dokáže absolvovat tak náročný program, že by někteří jiní politici takto velmi významně náročný program nedokázali zvládnout. To je, myslím si, jednoznačná odpověď na vaši otázku.